Přátelé, já vás jak jinak než srdečně, jako vždy, vítám na streamu. Doufám, že se vám líbí nové, mnou dělané intro. Zvykejte si. Celá grafika channelu RGR projde velkou změnu. Vítej na streamu, moje jméno je Robert a jsem zdejší grafik a aj lodivot. Dneska si, přátelé, dáme ten neuvěřitelný fight. Já trošku stáhnu hud, aby to neřvalo. Ten neuvěřitelný fight těch upírů, který jsem posledně vzdal. Utek jsem s připosranou perdelí. Ne, já jsem nebyl posraný, já jsem jenom musel, protože druhý den se vstával. Bohužel, práce je pořád přednější. Takže ještě jednou, vítejte na streamu, já dávám pokračovat a jestli mě teda paměť neklame, tak by save měl odkazovat rovnou na fight. Doufám, že to zvládnu, doufám, že mi budete držet palce, protože to bude tragédie. A už se mydlej, je to tak? Čumte na to. No dávaj si dobře do držky, hoši. Podíváme se, můžeme dát meditaci. Dobrý, meditaci můžeme dát. Jak jsme na tom? Doufám, že mám všechno, ty. On je docela ostrý borec. Nicméně, kdybychom to náhodou dohráli, z nějakého důvodu se stalo, že to dohrajeme, tak ve Witcherovi ještě zůstaneme a dáme si sidequesty, protože tam nemáme dodělat. Nicméně, jestli to dneska dohrajeme, tak uzavírám Witcher 3 Wild. OK, týpek ho zahodil jako kus prostě hovna, super. Hey, I'm very disappointing. To prdele. Dobrý, Irden, Queen, dáme Queen. To prdele, taky mi ohnit sežere. Ty vole, to si děláš úplně. Ale on je šílený. Tam je opravdu precision jak hovado. Prostě jakmile doskočí, tak hned do něj. Co když mu trošku podkouřím nějakým ohněm? Počkej, teď mě napadá jedna věc. Inventář. Zpamatuju si dobře, olej proti upíru. Vítejte všichni na streamu, krásný večer. Cer to tam? Ta třetí fáze je hodně kyselá. Dáme vlašťovku, v klidu, v klidu. Cer to tam, ty vole. Co ta vlašťovka, funguje nebo ne? Dobrý. Zdravím, dnes jsem si tu hru vzal na PS. Gratuluju.
Samopal 11. Doufám, že máš v práci ideálně lehko. Ty vole, tady mi to... Já nevím, opravdě, jak mám utéct před těma upírama. Jo, přesně takhle. Dotečku. On je hodně silný. Je to zmetek. Ale všem krásný večer přeju. Jo, už vím, jak to načasovat. To prť, ale tohle jsem tam nenačasoval, to je dobře. To bych si na něj mohl vzít. Ale zkusíme Igni. Kam padne? Dobrý, v klidu. Trošku, jenom trošku se může. Vín. Ber to, ty vole. Ty vole, děláš si prdel, on dává takovouhle bombu. Kdyby ho šlo sejmout za lep. Sorry, já se teď omlouvám, že se nevěnuju chatu úplně. Já jsem teď trošku busy. Ale štítě to prosím. Vždycky jenom tak malinko ho můžu líznout. Jako nic velkýho. Dáme volej, protože volej došel, mrknu do chatu. Všechno se... Dobrý, pojď, všichni jsou v cajku. Já jsem zatím trošku ve stresu. Hele, jak je na tom zbroj? Ty vole, ta zbroj, to je kyselý. Máme ještě opravu zbroje. Já jsem zvědavý na vedlejší questy tady potom. Tovaryšská se na opravu zbraní. Není to mistrovský tohle? Amatérská. Jdeme na to. Ty vole, hlavně tím zabije. Do prdele! Dobrý, v klidu. Co se chytnul toho jeho lejna, tyjo, připravení. Hej! A on tam bude, ta třetí fáze bude pěkně smradlavá. Dobrý, pojď ke mně. Emoce. Hej, jsme ve třetí fázi. Shit. Ty vole, co teď ale? Tady, vím, že tady mi dával hroznou bídu. Ale neotevřeli třeba tady tím takovou tu myšlenku, jako že na něj mám použít art, abych ho odjebal pryč? Není náhodou tohle ta myšlenka?
Dělej, ber art, ty vole. Tady se to asi nepledá celý. Art. Tohle zlům. To je v prdeli tohle. Jako, jak já mu mám utéct? Prostě pomalinku, no. Dáme volej. Tohle jste na hovu. Tohle jste pěkně na hovu. Pryč. Nebuď nenažraný. Pryč. Pěkně. Pryč. Dobrý. Queen. Ty vole, Queen potřebuji. Vlašťovku a utíkat, protože on se úplně posral. Doma se úplně posral, blbec. Nesmím u něj být moc dlouho. Jenom tak jako, aby se neřeklo. Pojď. Jej. Pryč. Tomu jednomu srdci právě. Hej. Teď byla hrozně škoda, kdyby mě zaplatil. Jedno srdce je v háji. Jak to vec, ty vole? On po mně jde jak slepice po fusu. Hej! Nechci být nenažranej, zůstávat u jednoho, ty vole. Možná nechat ho zaútočit. Proti němu. Proti němu. Pojď, pojď. Pryč. Pojď, pojď. Stejně. Další kus. Pojď. Pryč. Pryč. Proti němu. Ty vole. Ej! To už dáme, ne? Hej, pojď, pojď, pojď. Hrajeme hru. Hej. Tak pojď ty šašku. Jej. Hej. Já myslím, že jaká je další fáze. Počkej, než se dostaneme na další fázi. Raději rolovat hodinu, než to hrát znovu, je to tak. Ale jako ta hra je výborná, takže rolování je v pořádku. Že on vypadne a budeme mu dávat real kotloš.
Leave him to me. Be gone. I can't let... I insist. Otázkou je tohle jenom jedinej konec? A nebo tam existují i jiný konce? My, what a smashing ensemble. You wear it well. Shut up. I look like a twit. The caftan is sewn of the best fabrics available, and according to the best tailoring practices. But one must have a modicum of taste to appreciate this. Even the most exquisite robes cover only deficiencies in beauty, never in refinement. Rather not bicker about taste. Don't like to. It's neither interesting nor productive. This particular Witcher has an inborn intolerance for formal occasions. Yet he's to attend just such an event shortly. I expect that's the source of his prickliness. So try not to take things personally, Master Tailor. Rather pity him. For in truth, stage fright overwhelms him. He trembles at the thought that he has no notion how to behave in the presence of Her Grace's Majesty. As well he should. All that being as it may, Toussaint's highest honor, the Order of Vitis Vinifera, demands appropriate attire. The Duchess cannot be expected to drape. Já úplně vidím, já bych v tomhletom obleku byl narovnaný, jak když dostanete fošnou po zádech. Protocol places enormous emphasis on form, virtuous tradition, etiquette. Huh. A tradition which values appearances ahead of all else. Je to tak, my si taky vážíme tradice. Glistening triviality and misplaced generosity. Ceremonies, medals honoring virtues, just keeps coming up. I've had no reprieve either. And I keep thinking of the last great virtue, compassion. It's the one piece of the puzzle that never seemed to fit. Mean you suddenly believe the 5 virtues theory? After all we've revealed? It's not a question of belief, superstition, or old wives' tales. It's a conclusion derived through exercising pure logic. Syanna planned everything in advance. Had we not stopped her, surely there'd have been a 5th victim. One the gossips would have associated with a lack of compassion. Her plans don't matter now. Can't act on them. Ask the messenger who delivered my invitation to the ceremony. Syanna's in the palace. Courtiers pressured the Duchess to lock her in a tower. Do you care not a whit who else was in her black book? We've some time before the ceremony. We could still chat with that boot-cleaning urchin. Jdeme jí procvaknout. He was the one to pass the victims' names to Dettlaff. Perhaps we missed something. Počkej.
All in all, why not check up on that? We'll go together, assuming we're done here. I am done, yes. It lies in your hands now to see if you are able to present my handiwork at the ceremony with the dignity it is due. Or if you will first destroy it, crawling about the city's underbelly. Promise to be careful. Ty vole, my budeme chodit v tomhle, jo. Oh, it's the swordsman. Good to see you. Here for a spiffing? Dirty boots are a stain on professional dignity, you know. Step on up. Need to ask you something. Yet again? Go on then. I'm a proponent of free speech and I will gladly tell you all I know. Vypadá to, jak kdyby se sklouznul po pořádném hovnu. Guess they could use a spit and polish. Then I shall take advantage as well. A friend of mine used to say boots should be as clean as the soles that wear them. Clean boots, Zor. clean soles. A fine slogan. Ty vole, co mu tam čistí, ty boty dostal teď nově. Man in the frock coat. You passed him some letters, remember? Why, of course. I'm young, got a mind like a steel trap, but... If you're about to tell me this information will cost me, forget it. How'd you get those letters? Beggars brought them. Beggars. Tell us more about them. How many were there? Why, 4. 1 for each letter. Just 4? Sure you didn't get a 5th? I can't count, you know. Remember anything else? These beggars have anything in common? What? Come now. Each was different. Some had mismatched boots, others had no boots at all. Oh, I know! They all had no home! Kid, my patience is starting to run a little thin. Now think hard. Hej, vole, nás se vodí za frgolu. Pick them up, get them from someone? I don't know. They'd come, hand me a letter, and walk away. I asked no questions. Geralt, allow me to ask a question. Listen, lad. I'll be glad to mix another batch of that bootshine for you. But you must focus now and tell us all you know. Where can we find the beggars? Well, at the shelter, most like. Where's that? Everyone knows. It's just round the corner. Up those stairs, then right. Thanks, kid. For your trouble. You must visit the shelter. Cože, hned za rohem, jo? Po schodech říkali. Dobrý, OK, tak po schodech to chápu. A říkali doprava, ne? A on to je fakt hned za rohem, tyjo, to je hustý. Oh yeah. Musíme mít na sobě tyhle ty fešácký šaty. Já jsem rád, že ta hra neskončila, že prostě to furt jede. Tady bude jasný, tady bude fist fight. What do you want? To talk. Here, that's a waste of breath. We've tried it, only to tire our lips. We'll use other means No, of klasika, zase fist fight. Calm, please. Either get out along with these fleas. Jardo, čau. Vítej. Neboj, Laru 3 si dáme tady taky na streamu. Klid. This place is no longer a rank refuse dump. Scram! Decent folk live here. Decent folk you mentioned. Smradlavci. Mean Decent yourselves. folks. Why? Do you doubt it? Hell yes. Hear that, Artois? He poking insults us. On our own turf. We should step aside, good fellow. My friend is perfectly capable of settling this unfortunate dispute on his own. No, klasika. Break your guns around your spine. I almost dumped my guts in fear. Shut up and fight. Ty vole, já jsem přeborník ve velenu, takže oši. To nemá cenu to tady řešit.
Žebráci. A tohle nevypadá jako žebráci. To vypadá jako takový ty lepiči plagátů. Nedal jsem to no damage. Škoda. Ošin, hádejme se, půjdeme na Slivovici. Ej. Nebo na Geraltovici. Tak klasika. Bychom se potom mohli podívat na Corvo Bianco. By the way, ty vaďořky. Mě tady žádný backers nebudou to. Hotovo. Prý igním koule. I can take a hint. Come, time to go. I thank you so much for your aid. Tak kdybych se v tom vohnul já, tak mi to rupne na zádech a je po parádě. I'm grateful. Immensely. Chápu to správně, že je tady 12 lidí. Rovná se 12 lajků. They dislike that I help the beggars. I do not oppose going elsewhere were we to have somewhere to go. But you've come with a problem, have you? My turn to aid you. Need some information. Looking for a man who might have mentioned the boot black in Rue de Garl. The boot black? A feisty lad. I know him. Any of your, wards supposed to meet him recently or soon? Forgive me. Those I help and I are not so close that I would know. But should you wait, they'll all soon come for their meal. You can question them yourselves. Thanks. We'll wait. Nice of you to let us. Počkáme na ně a dáme si chlebovou polívku s nima. To asi nebude problém. My dears, I've a matter to address before I serve the soup. These two gentlemen have some questions of you. Pay attention. Answer in brief. For if you draw it out, your soup will go cold. And we wouldn't want that, would we? Recently, 4 of you delivered sealed letters to the boot black. I know this. Does anyone know what the gentleman means? Go on, speak up. Romain? Why should I squeal? We were all told not to mention the letters. We all swore. You can tell me, Romain. You were given a letter and you delivered it, right? Good work, Romain. Thank you. Who else? I got one too. Gave it to the boot black. Freshie, he got one. But he can't tell you, as he's not here. I still have mine. I'm to deliver it 2 days after the Feast of St. Barnabas. I need the letter. It's very important. It's no use to you anymore. But I was to deliver it personally. Let no one else see it. That is what she said, and she was frightening. You ought to heed folk who are kind and honest. This man helped me a short while ago, helped all of us. If this individual threatened you, you need not keep the promise you made. All right, take it. I didn't want to see the boot black anyways. It's always muddy there. Ale že tam bude královna. Damn it. What is it? Another name, truly? See for yourself. Well. I must say, even I did not To expect snívo. this. This time you will see to our duchessa. It seems we underestimated Siana rather grossly. Judging by this,
Dettlaff was literally supposed to tear her heart out. Yet first you must snap her neck. Puzzling. Tak to je jasný, ne? Duchess was to be Dettlaff's last victim. Syanna planned it from the start. Indeed. The logical conclusion, Geralt. 4 seemingly random victims to start. The virtue's their only link. Enough to get folk talking about a righteous, vengeful beast. Obscured the victims' links to Syanna, even as she had those she despised killed off one by one, leaving the Duchess for last. Had she managed to fulfill her plan, none would have questioned the reasons. Most would have thought Anna Henrietta had died for her sins. She was known to show a hard heart on many occasions. Ample proof of a lack of compassion. Why would Syanna murder her own sister? Out of envy? To take power? From an inborn penchant for evil? Yes, yes and yes. OK. Odpověď 3krát, odpověď správně, postupuje do dalšího kola. You could always ask her yourself. Tak počkej. Můžeš si jít, ale pokud chceš vědět, jistě chci. Yes. Actually, love to learn her motives. Praiseworthy, I suppose. Sometimes one should stare evil in the face. Seems A slepica v pozadí. no? She used my friend as a tool for killing. I believe I've every right to condemn her, but I support your lust for the truth. Some philosophers think empirical examination the sole path to knowledge. I believe you mentioned the Duchess keeps Syanna locked up. Courtiers were insisting on a harsher punishment. Much harsher. Think Anna Henrietta had to protect her sister from a lynch mob as much as she wanted to protect her subjects from a criminal. One way or another, she's locked away in a secluded wing of the palace, awaiting trial before a court of law. I'd need to get past some guards to see her. Coming with? Of course not. I shall await you at Mare la Chaise-Longue. I'll not risk entering the palace after Dettlaff and his minions rampage. Besides, I vastly prefer the company of a simple mug of mandrake brew to that of the Duchess's vile sister. So, said straight up, it means you're going off to get drunk because you hate Syanna. I've never been fond of categorical statements of that kind, but I admit I could not vouch for my behavior in her presence. She treated Dettlaff cruelly, caused his death in the end, and now this? Atop all that? No, Geralt. I will not go with you. I will await you at the cemetery. OK, takže počkej, takže teď půjdeme teda sami. Nová fáze úkolu. Ale běží to úplně libově. Takže počkej, jak je to? To je kousek, to je tady. Podíváme se na chudáky tady po cestě, co to je. Dámy. Štetule a posák, co by to bylo? To je štetule? Jo. Ale na to, že lidi smrděli, tak vypadá docela oholeně. Jo, počkej, no fakt, že jo, jakože jdou 2. A tady je jejich vrchnost pán, jo. Který jim dává 30% z každého blowjobu. Haha, tak jdeme pryč. Vrchnost pán, ty jo. OK. No jo. A pak přišli do kostela, tam je ještě vojebala církev, no klasika. Opilá žena? Kdybychom měli na streamu braníky, mohli jsme být taky opilí. Počkej, teď přemýšlím, tady tím si rozsvítíme, yes. Ale se tady projdem, taková hezká noc, tyjo, podívejte se na to. Ale ještě, počkej, jo, vlastně pravda, my tady občas vídáme i ožralý ty. Stráž. Mně se líbí, jaký je tam zvukový doprovod, prostě pokaždý tady něco je. Nikdy to není takový, jako že by to bylo úplně mrtvý. Hele, počkej, tady jsou znova, jo. Podívej se, jak si vykračuje, ty vole. Bodeď by ne, ty vole, když má 10. To je paráda, ty vole. Nevěstka, ty vole. Holky, moc vám to na těch podpacích z toho kopce nejde, co? Ale je to tak. Jdou dost nejistě. A mám pocit, že za chvilku se zaškobrtnou a pojedou dolů. To je paráda, ty vole.
Takže zjistili jsme, že město je enem po večeru plné kurev a psů. Ty vole, tady to je fakt ale narvaný. To je na chatu, je to nějaký mrtvý, že jete tady? Takový hlášek tam padlo, ty vole, a... No, to je nádhera. To je takový krásný bonmot. Ale vypadá to hezky, když se podíváme jako jen tak bokem, jo. Ten pohled na ten hrad, jo. Prostě ta mapa je úplně obrovská. Jak ty jsi takhle rozsvítil ten? Hezky se nám nasvítil, zrovna když jsme na něj chtěli juknout, to je good. Ale za chvilku jsme tam. Ty ale musím říct teda chodit přes tohle město, to by byl asi pěkný kyseláč, ty. Si vemte, že běžíte s nákupem, ty kráso, máte 2 plný tašky. Prý já čekal, že oslovíš tu paní oholenou. To bychom museli ještě desátkovat, ty, na to nemáme goldy. Ty jo, podívejte se na to, to je paráda, co? Tomu říkám echt podívaná, to je skoro až filmová podívaná, jako... Počkej, mrkneme tady jenom takhle. Ty jo. Jako musím říct, že ta grafika je fakt pěkná. A proč nejsou naše mosty takovýhle hezký, tyjo? Podívejte se na to, že by tady seděli takovýhle jedinci. No tak, jako se na druhou stranu, když se nad tím zamyslím, už možná vím, proč u nás to není. Protože u nás by to bylo všechno posprejovaný, posraný a urvaný. A okradený ještě. Takže proto. Prodal si vinici, mohl si dopřát. Jo, takhle. Počkej, my jsme ji neprodali, ne? Teď my ji máme, my se tam jenom musíme zastavit. Los Grgos, jo, to je klasika. Máme tady na to kvalitního zaměstnance. Tady jsou věžičky. Ale jo, fakt, že jo. Počkejte. Ty vole. To je dobrý. A tam je slunce za nima, nebo co tam je? Odkud to jde? Nevadí. Technickou stránku hry budeme řešit až poté. Na to, že to tady tyjo, bylo úplně nejvíc v prdelákovicích, když tady byly ty upíři, tak teď to tady vypadá docela v pohodě, ne? Schody už jsou vomitý. Jako dokážu si představit, že by se do téhle hry vešlo daleko víc příběhu. Není vidno moje zprávy? Však to čtu. Čus, teď jsem dorazil. Jak jde hra? A kde zhruba si? Luky, jsme asi v konci, řekl bych. Porazil jsem hlavního upíra a teď doděláváme příběh. Zamčeno. Takže po schodech nahoru. Halt! Need to see Siana urgently. In the matter of? Ty vole, jak mám odpovědět? On nás tam nepustí, že jo? Když dám, že je podezřelá z osnování vraždy kněžny, tak bude bordel. Dáme tohle. Need to interrogate her. New facts have come to light. Need them explained. Seems she was planning your Duquesse's assassination. Ah, fine then. You're that witcher who solved the murders, no? Then you've my permission. Kdybychom dali jenom pokecat, tak by nás podle mě nepustil. A nebo pustil. Ona je ve věži, ne? Asi. Je to tak. Ty vole, mají to tady docela pěkný, ale sjet, tyjo, tady ty schody po prdeli bych asi úplně nechtěl. Počkej, jak by to vypadalo? Blbě. Dole bych si ještě odřel patičky, tyjo, o koberec. The witcher will speak with the inmate. You can take a momentary break. As long as it's truly but a moment. Highly irregular, this. Hey, Siana. Sorry to intrude, but I gotta ask you something. I've nothing to say to you.
You're the one who put me in here. Have you forgotten? Sure, but you are here. So what's the harm in talking? Got something better to do? What do you want? Be brief. Prý otvírám si pivec, jo. Ty vole, takový chutě tady dělat. Potkal jsem pár žebráků, dozvěděl jsem se něco zajímavého. Went to a place where Beauclair's beggars congregate. Found proof that you'd planned your sister's demise. Anna Henrietta. She was Dettloff's ultimate target from the start. Your target. Bravo, Witcher. I congratulate you on your deductive reasoning skills. But what I'd planned has nothing to do with you. Wrong. Has everything to do with me. You were hired to kill the beast. Said beast is dead. So go collect your metal and leave me alone. Why must you meddle in everything? Regis, he's always saying Dettloff Dneska nemám braníky. less human than him. Dneska si tady dávám jenom vodičku a količku. Dettloff acted on reflex, was driven by primordial instincts, whereas you're driven by cruelty, hatred, and a lust for vengeance. They hired me to kill the beast, true. Thing is, something tells me the real beast is you. You've no notion who I am or what drives me. Actually came hoping to learn something. Je to tak, a chipsy. It's clear you were out for vengeance. Against those who drove you from the palace? Curse of the Black Sun. That was their reason, right? It's certainly what they claimed. They said I was dangerous. A mutant. Knights, Crespi, Dulac, Delacroix, and Peyrac Peyran. They got the task of whisking me away, abandoning me outside the duchy's borders. They were following orders. So they were, though they did so eagerly. Especially when I tried to flee. Crespi beat me unconscious with a whip. The others stood by and watched. Peyran found ample opportunity to take his frustrations out on me, while Dulac and Delacroix insulted me, mocked me. I swore then I would never forget. I would find them all. No, a teď ty vole, jak máte odpovědět? Už to chápu, anebo to tě neomlouvá, no. Jako pochopení hodný to je. Dávám pochopení. Explains a bit. A lot. You had a right to feel rage, resentment. But those motives aren't enough to justify the means you chose. I didn't expect you to understand. I need no sympathy. Not from you, not from anyone. I regret nothing. If I could turn back time, I'd not decide otherwise at any juncture. They all deserve to be punished. My sister most of all. Enough. Your visit's done. Ah, thank the stars. Co to tam lítá? Že by lítaly pampelišky takhle vysoko? Commander de la Tour would like to see you. Shall we go at once? Jo, jasný. Let's go. Wanna see him too. Já už si to vůbec nepamatuju, jak to dopadne. Nebo co se stane. Damien. Já tam dá asi hodně kecání, tak já zmizím. Ready for the ceremony. Got some important information. Anna Henrietta was supposed to be Dettloff and Syanna's fifth victim. You are certain of this? Completely. Found proof. Inconceivable. How could she? The murders, the mayhem she brought down on the city, were they not enough? She sought to strike down her own sister, her liege. Traitor. I must alert my men. Enlarge the Duchess's honor guard. Make certain Sylvia Anna is closely watched during the questioning.
I'll see to it personally. I thank you, Witcher, for alerting me, and I appreciate your attentiveness. Let's begin the ceremony. Come with me. The Duchess. Myslím, že tady to byla nějaká část, kde by eventuálně ty odpovědi a to chování těch postav mohly být trošku jiný. Nejhorší je, že v téhle hře člověk nikdy neví, co je správně, co je špatně. In the guild's name, I beg your assistance, your enlightened highness. Without barrels, production will come to a stop, and it will be the end of us. You lost them all in the fire. These are horrible tidings. Oh, we are most dreadfully saddened. Yes, your enlightened highness all. Once A teď dostane the bídu beasts určitě. had clawed their way into the warehouse. The whole place went up in flames. I shall dispatch a palace guardsman to examine the site of the blaze. If things are, as you say, fitting compensation shall be paid from the ducal treasury. Thank you, your enlightened highness. Your grace, Geralt of Rivie has arrived. Já už jsem myslel, že mu dá koberec, tyjo, nic. We come now to our next point of business. Of all the duties which fall upon my shoulders, as the ruler of this dominion, this duty is dearest to my heart. For now, we shall award the Order of Vitis Vinifera, Toussaint's highest honor. Geralt of Rivie, slayer Že si of the chtěl teď beast of čichnout Beauclair. pod pášku. Step forth. Jinak na ten dotaz od tebe, Robe, já jsem ho čet, ale nejsem Google, jak to mám We bestow vědět. the distinction upon the Witcher, who saved Beauclair from the terrible beast. Such is our desire. May this symbol serve as a reminder to all that the Witcher shall forever remain a friend of Beauclair. In more familiar terms now, I thank you immensely, Geralt. Damien has your reward for you. After all, it was but a contract. Thank you. I have a small surprise for you, in addition. I give you more than a Ty dozen vole, barrels 5000 of korun, San Real, a wine normally reserved for the ducal table. The gustatory experience of a lifetime awaits. Are you content? Ty vole, a teď, ty vole, co teď? Já právě nevím, jestli se k tomu dostane. Odpověděli byste? Jak byste odpověděli vy? Tady těma dvouma to prostě killnem. A tady to řekneme jako na rovinu. A zkusíme to. I am, and truly grateful, Your Grace. Sadly, I'm afraid I have to sour the mood. It's Sienna. She plotted to have you killed, Duchess. Planned to use Dettlaff. You were to be the beast's fifth victim. This cannot be true. You're mistaken. You must be. I have proof. I do not believe it. Ah. In a Ale ten moment, I účes má shall udělaný hezky. speak to Sienna. Will you assist me? You returned my sister to me, yet what you tell me now I find devastating. I've come to doubt that I can judge her fairly. I'd far prefer to learn you're mistaken, Geralt. I'm not. In fact, I'd recommend you be particularly careful around her. You exaggerate, Witcher. She is my sister. I know well how to speak to her. If my presence will help in any manner, of course I'll stay. We shall now question a person implicated in the murders which recently ravaged our fair city of Beauclair.
Captain de la Tour, show Sylvia Anna in. Hej, povězte ho vejš, ať se houpá. Jaj. No jo, Lincoln, vole, ne to. Nesklamal. Briefly. The Witcher will take part in our talk. The Duchess requested I be present. You have committed crimes. Grave crimes. Yet you are my sister, and my heart does not allow me to treat you as a common criminal. Nor does it let me believe you sought my demise. My heart yearns to know you were swayed by the monster Dettlaff. You yourself would never stoop so low. Thus I have asked Geralt to advise me. As one impartial, I shall now hear what he has to say. Ty vole, no a to je přesně ono, jo. Cyanna by měla být potrestána jako kterýkoliv zločinec. A nebo nejvíc záleží na dobru knížectví. To je takový jako zapletený hrozně. Co bys odpověděla ty? OK, tak jdeme tohle. No matter the mitigating circumstances, whatever they may be, Cyanna is a criminal and should be tried as such. And punished as such. Her guilt is clear. Your words sadden me greatly, Witcher. But I cannot deny their logic. Cyanna, you shall be tried and given a fitting punishment. Yet we shall never cease to be family. As Duchess, I shall have to judge you. But as your sister, I shall never stop loving you. Will you forgive me? Ale ta hra se odvíjí hrozně. Never forgive you. Nekecej. A to jí nemohla nic udělat, to bude dobrá, ne? Kněžňaca. Ne? Jakože v obě dvě jsou kožený? To mě poser. To byl double kill. Ty vole, tak teď by mě teda ale zajímalo. Ty vole, tak já to nechápu. Takže mi chci říct, že jsou obě dvě kožený? Need some flowers. A wreath or... I've none. Sold everything. I was just on my way out. Tady u tebe, Jardo, přežili obě? Do prdele. Should come as no shock, sir. Had the funeral. Folk took it all. Men, women, children. All wished to lay a bouquet on the Duchess's grave. Windflowers, peonies, gladioli. But she liked common roses best. I know. Her ladies-in-waiting would come here at times. I'd choose the loveliest blooms for her. Fragrant. Ale myslíte, je to pár ty venže zase reloadovat to a dávat nový odpovědi? I've still not come to terms with it. To be killed by her own sister. How could it happen?
Anna Henrietta wanted to believe there was still hope for Sienna, that she'd show remorse. She reached a hand out to her. Too soon. Too trusting. Oh, I know you. You're that witcher from the north. The one that saved us from the beast. Mm-hmm. Could say that. Wait here. Take these. Thought you were out of flowers. I put a bouquet aside. I was to take it to her myself. But you have it. I know you held the Duchess dear. How much do I owe you? Not a copper. Keep your coin and raise a toast in her memory tonight. Do just that. Farewell. Ty vole, takovej kyselý konec. Já si jaký myslím, že je pozdě, protože ten set těch otázek, který to mohli jako ovlivnit, je spousta, jako, to je... Hele, já se sválně podívám. Jenom se jako podívám, ale já si myslím, že tam ten reload nebude. A hlavně nemá cenu prostě jít zpátky. No, podívej se na to. Tady 53, pak je 2042. Ale to je... No tak nemusí to skončit jako u všech ostatních, ne? No je to tak. Hele, pojedeme tohle. Ty jo. Ona tady má fakt sochu. Tak to viděl, tam nebylo. Je pravda, no. Ale teď je otázkou, kdo to po ní teda vede? Geralt of Rivie, Slayer of the Beast. Počkej, Slayer si akorát vymění ksicht. 2050, to by šlo, ne? Ale já si hele myslím, že těch, přesně jak tady píše Jarda, já si myslím, že těch otázek tady bylo jako víc. Víš co, ono je tohle z toho hrozně takový zapeklitý, jakože oni vám, do prdele, jak já se vám dostanu? Tady. Oni vám kladou prostě otázky. A ty, jak se poslední třeba hodinu jako to vyvíjí a odpovídáš, tak to udělá ten konec. Geralt. What can I do for you? That hair, the scar, the frown, it's all perfect. Se pak na jiný konec se podívejte na YouTube, tam budou všechny konce. My máme tady ten. Sad story. Good sir, admire and desire. Such a threat in the eyes. Oh, so manly. If you're trying to get me to meet with you some evening, afraid you're just wasting your time. An evening? Impossible. I shall require the soft light of mid-afternoon for this portrait. Portrait? Indeed. Yours. En face. Actual size. With the finest vista Toussaintu affords behind you. Pose for me. You must. Naturally, I shall pay the compensation due to you for your modeling services. Jdeme na to, jasný. Ale je to takový temný a ještě my máme ten temný háv, ty vole, to je mazec. Ale jako už teď na rovinu můžu říct, že je to asi, dámy a páni, poslední stream na hru Witcher. Let's go then. I need only fetch my easel and pallets from my studio. We shall meet at noon at the western gate, near the palace. From where we'll venture forth together. Jo, jdeme to namalovat. Bude prdel. Ty vole, ještě budeme polož květinu na hrob Anny Henriety. Počkej, takhle. Podobiznu. Proč mě to tam nediriguje, když jsem to zmačknul? Podívejte se na to je mazec. A jak to... Víte, co je zajímavé, že oni tady změnili i jako styl toho zobrazení. Proč je to všechno takový jako tmavý? Počkej, co jsem to chtěl? Úkoly. Dobrý, vedlejší úkoly. Tyvo, tady to ještě máme, co? Prozkoumej ostrov. Počkej, jaký to mohl být? Podobizna zaklínače v nejlepších letech? To by asi ono, ne? Jdeme na to. Protože je období smutku, tak se hnědly i mraky, jo. To je nějaký divný, ne?
Tak hlavně, že Witcherovi nezahnědlo. V těch trenclích, který nosíte ho pořád. Ale tady ty jsou docela dobrý, tady to je jako dobrý oblek. A říkali kolem poledne, jo, jaký je čas? Kolem poledne. Poledne je tady. Nebo tady? Poledne. Kolem poledne, no, dobrý, tak to dáme. Aby jsme měli čas, tak to dáme sem. Točíme. Nezahnědlo, je to tak? Frajer má ty, teď chudák má, jak se jim říká? Trempský kaťata. Škrtátko, mapu vepředu a škrtátko vzadu. Šlechtična, jo. Já už se nevyznám, ty co je nevěstka a co je šlechtična, tady to všechno vypadá stejně. Ale kolem poledne to máme a on nás bude chtít malovat bez tak někde v tady těch kopulích. Ale musím říct, že Witcher je topovka. Jakou máš v plánu hrát další hru? Hele, Luky, je to jednoduchý. Dohráli jsme Duma, dohráli jsme Witchera, teda toho dohrajeme konče tady toho streamu. Mám tam připravenou další hru a to je teď momentálně, jak se to jmenuje? Hra stařička, která se jmenuje Condemned, je s českým dubbingem. Na pozadí mám ještě připravenou a koupenou hru Mario, ty vole, jak se jmenuje, ten Kingdom Battle Raving, ty vole, já si to nepamatuju, hoši, normálně mi to vypadlo, chvilinku, podívám se, vydržte mi. Stařec a moře, hovno si pamatuje. Jak se to jmenuje? Jo, Mario and Raving Rabbits Sparks of Hope. To bude taková tahovka. A já jsem koukal předtím, že spoustu lidí tohle zajímá. Zrovna tady to. Takže máme to, a v klidu máme toho dost ještě. Toho je na výběr. Tak co můžem? Yes. I'm here. Let us go. We should arrive in time to have the best light of the day. The chiaroscuro we shall. Vemte si, jak dlouho model tehdá musel stát, jako než se to namalovalo. Let's go. Jak dlouho může obraz takhle trvat? 5 hodin? 6 hodin? We'll arrive faster and less fatigued. Tak to jdeme spolu, jo? Jo, takhle. Beru si svýho ušáka. Ale klep nás rohama. Co chceš víc, ty? Podívejte se na to. So devil. Kam běžel ten trouba? Tamhle. Krátce nejsem jistý, jestli tohle to jsou ideální cesty pro koňáců. Why would a cat want a brush? To paint with, of course. And it was no common brush. Fantastic, as I said. And fantastically expensive. Hang on. Got a cat that paints? Yeah, if you care to call it that. He merely copies the works of his betters. And poorly at that. Your cat? Yes. Ještě musíme dohrát Lies of P, mimo jiné. Tam jsme ve finálním boss fightu a to bude kyselý jak svým. Tam bych se ani nedivil, kdybych ten fight dělal hodinu, ty. Wow. We'll continue on foot. Jak continue on foot? Vidíš. Ale nikdy nevíš. Dáme si Queen, kdyby náhodou se to tady dosralo. Robe, od kdy hraješ zaklínače? Ladies, gentlemen, jako jak dlouho ho to hrajem? Nebo jak od kdy? Jak pomyslíš, Jardo? Eugenie, I believe this peasant wants something from us. My paints, my brushes, I had prepared them. They were here. We've not seen any journeyman's tools, my good man. Of that I assure you. There a problem? Yes, an immense one. I cannot possibly paint without my paints. I'm done for. Unless
Ty vole, my jdeme hledat tady ty věci, jo. Od kdy to hrajeme? To hrajeme tak rok, ne? Toho většina, nebo 2? Yes, right there. I'd prepared everything. Set it out. Ordered and organized. Ještě nestreamoval, asi to není moc pěkný. Might have toppled downhill or something. Jo, já nevím. Na streamu asi 2.23 nebo 2.22, něco takového. Ale dlouho ho hrajem. Ale spíš 2.23. Jakože oni si sem dali Perša. Oh yes, that knows. He actually had a mage enlarge it after he saw that the rep corrupted. Takže počkej, najdi malířovy barvy. Počkej, tady je něco. Spilled paint. Reeks to high heavens of turpentine. Tady. Co to je? Footprints. Clear, but curiously small. Otisky bot, jo. A proč tam vidíme prsty? Footprints. Smudged. Já ho hrál přes rok na PS5. My jsme ho hráli už kdysi, jakože mimo stream, ještě v době, kdy já jsem vůbec netušil, co je stream. Ale už si to nepamatuju samozřejmě. Jakože mu někdo ukradl barvy, jo. Ty vole, musím říct, že ten kouř vidíš ho někde? Tady něco je. Vede to tady tudy. Tady takhle dolů. Ale je to dobře, je to takový jako dost blbě vidět. Pro někoho, kdo má třeba problémy s jako barvocitem. Jako jsem třeba já, to je dost na hovno. To je tamhle. Ty vole, já jsem to asi ztratil. Ono možná se to objeví, až chytneme tu vlnu, víš, jakože tady. A tady to jde někam za roh, tady. Počkej, tady. Co? To jsou teda otisky bot, ty vole, jak se patří. To byl bez tak nějaký bůžek. Efenkyle, čau! Ale tady to nějak vibruje. No počkej, proč mám jít zpátky? Dobrý, takže máme asi provětrat tohle, jo? Footprints. Smudged. No, dovnitř. Šup, šup. Tady už ten smrad vidím dobře. Co je tady to? Got paint drops here too. Všechno rozjebal tu barvu. Já jsem teď u tebe rozkoukal Callisto protokol a zatím to jsou dobrý jatka. Grafika super, ale vypadá to, že je to mega těžká hra. Tam popravdě u toho Callisto protokol bylo asi nejtěžší to deflektování těch úderů. Ale jinak tam je toho spousta. Bohužel starší videa už YouTube jako zavrhnul. A ta kvalita už je taková pochybná, no, ale... Já jakožto miniaturní streamerek tady si nemůžu moc vymýšlet. Když mi říct, že my tady ty nekeří válečníky budeme dojebávat dlouho, je. Počkej, to musíme pryč. Dej to do prdele, tady ten oheň, ty vole. Dobrý. Naštěstí tady ty nekeři jdou jako rychle. Ty vole, hele, jak jim to trhá hlavičky. Počkej, proč se to všechno jakoby dává do něj? Všimli jste si to? On vždycky, když ho zabije, tak ta síla z toho nekra přešla jako do nás. Co to je? Co to je za kejkle tohle? Takže to tady dojebali nekři, jo.
Tady jsou containers. Malířské potřeby. Tamhle ještě něco namalovaného. This here looks a bit like a necker. Big blobs, what? A troll? Neckers depicting their victory over some trolls? That even possible? Necker propaganda? Já si myslím, že můžeme kvačit ven. Co je tady? Stříbro. Well. Taky potřeboval skočit někam do nějaký jako bohem zapomenutý díry a tam si vykopat nějaký stříbro. Tak vyběhneme akorát kopec. Ty vole. Si taky no. To je borec, jak to nemůže vyskočit tady ten kopeček. Dobrý, OK. A jdeme malovat, tak pane brejláči. Kde? Už jsi potřeboval brejle? Mám ty barvy. Found your things. Splendid. Where were they? And is this all you found? I left so much more. Should have kept it all with you, not left it lying around. Followed some paint tracks to a necker lair. Seems the beast's made off with your supplies. Used it to paint a fresco on one of the cave walls. But something like a... Takové rasistické tady necker propaganda, já vím, já jsem to taky jsem to tak jako zacítil. Unimportant. In any case, it's a good thing you found the basic colors. Shall we? While waiting, I spied a superior spot. Tak doufám, že to nějaký jako systém, který bude poslouchat tady to video, nevyhodnotí špatně. To by bylo dost kyselý. Asi mi to jedno. We have had fantastic luck with the weather. The light is perfect, absolutely perfect. Painting this masterpiece gonna take long? Tak co, utíkáš nebo ne? Dělej. Počkej, proč jsme jeli na ten kopec? On jako na tom kopci prostě nechal ty barvy. Aby je tam jako někdo čornul a teď jdeme úplně na jiný místo. Ten malíř je nějaký zmatený. You must look alive with fire in your gaze. Lethargy is out of the question. Give it some thought. You could title the painting "A Witcher Lying Senselessly on the Heath." You jest. Ty vole, že jedeme kus cesty docela. Zase taková prdelákovic lhota, ty vole, tady. Jinak já furt přemýšlím, tyjo. Jak se jmenovala taková, my jsme to možná někde probírali. Taková třídílná hra, něco hrozně ukecaná a byla z vesmíru. A v posledním třetím dílu jste tam jezdili v takovém autě asi 4-8. Já si nemůžu vzpomenout, jak se ta hra jmenuje. Tam měla víc konců. Tam bylo hodně kecání. Ty vole, ale jak se ta hra jmenovala? Já to mám na jazyku, ale nemůžu na to přijít, jo. Ty vole, jak ona se jmenovala? Je to hodně oblíbená hra mezi lidma. Ale je strašně ukecaná. A už jsme ji tady zmiňovali na streamu, to jsem si jistý. Hele, jaký postoj? Budeme si moc vybrat, jaký postoj? V sedle, hrdinský v leže. V leže to je hrozně gejský, v sedle. Hrdinský to je takový hrozně namyšlený. Dáme v sedle? Dáme v sedle. Dřív se podle mě v sedle hodně jako malovali. Oh yes, a horse. Exceptional idea. But I would rather you perch atop Alexander, my mount. I've trained him to pose. Ne, my chceme rouče. I shall paint in the carcass of a slain griffin later. Now, raise your head to exude pride. Thrust your breast forward. Go on, breast forward. Pray draw me like one of your French girls.
Ale jak se jmenovala ta hra? May I begin? Or would you rather try a different pose? No, tohle je dobrý. Pusť se do toho. To je dobrý, to je hezký. Now, if you Ty vole, jak se ta hra jmenuje? that look you gave me when I first asked you to pose, would you be so kind as to adopt it again? That intense scowl of an angry wild ram about to butt heads. Yes, excellent. Now, hold that. Do not budge. Wait, please hold for me for 6 hours. Fallout anebo Baldur's Gate. Ne, počkej. This gonna take much longer. Not much at all. We'll run out of daylight soon. Please, keep your Jak se tady té hře říká tomu stylu? To je adventura? Ne. RPG. Vesmírné. Griffin! Yeah, I know. You'll paint one in later. Gods! A griffin! Yeah. Run and hide. Mass Effect. Mass Effect. Jo, tak Griffa dáme, jo. No, asi to obrat. Jo! Počkej, tak tady potřebuju. Do prdele. Já jsem ho chtěl sejmout, ale já nemám čím. Kde máš pistolu? Počkej, tady. Dávej. Come on. Tak počkej, ty vole. To je nádherná grafika. Ty vole, bleeding. Bacha na to. Ale. Já si prdel, tak vole, máš tu píčovinu nabitou nebo ne? Next. To je ono. Hotovo. Já si myslím, že tu Griffí hlavu už nebude muset ani přimalovávat na to. Is it safe? Peťo, díky za interakci. Byl to Mass Effect a ten si myslím, že má víc konců. Podle mě. A ten je docela starý. Not quite to death. You are alive. Not least because you chose a witcher to sit for you. How's the painting? It survived too? It did. But I cannot show it to you now. I never display unfinished work. You can see it tomorrow. Ten fight s tím Griffem byl vysloveně epic. Where we met. I shall display it in the market square. Monstrous beast. Shall we immortalize it in the painting? Yes. Yeah. To bude úplně nejvíc. Obraz jagaj hovado. A ještě pravdivej. Interesting color palette. And the textures and the proportions. It will do. Yes, it will do. But I shall paint it in later, in my atelier. There's an excellent illustration in the Encyclopedia Maxima Mundi. Prý tento jedinec je moc poseká na poničen. Too far cut and chopped. Very well. That will do for now. I shall polish the details later. No point struggling on in this phase. A tohle byl dobrý quest. Ještě, že jsme ho vzali. Stalker si myslím, že má jenom jeden konec, ne? Nebo ne? In doing so, you did also save your likeness. For posterity.
A mně přijde, já když nad tím teď přemýšlím, nebyl Stalker jako takovej docela nudnej. Teď to jako samozřejmě nechci hanit, jo, to jako ne, ale mně přijde, že nic jako extra akčního, prostě lítání po zamořený oblasti, občas jako nějaká anomálie, občas nějaký monstrum. Počkej na dokončení obrazu. Já jsem na ten obraz zvědavý, myslíte, že to bude detailně vidět? Tyhle taky nás musel odvést takovou dálku? Já jsem hrozně rád, že ta hra neskončila jako takovým tím utnutím a teď je konec a hotovo. Prostě otevřený svět, jede to dál. Sice jsme to ještě jako úplně nedokončili, takže teď půjdeme položit ty květiny na ten hrob. Počkej, tudy. Jsi si jistý, že tudy? To je pěkný altánek tady. To je na malování, ne? Nějaký malířský altánek. Můžeme dovnitř? Myslíte, že budeme moct dovnitř? Hovno, můžeme dovnitř. Já vím, znamená to úplný pert, ale je to pěkný, to není zavřený. Kam si ho dám? No ideálně do baráku, ne? Na Corvo Bianco. Ty jo, podívejte se na to, tady je i brusný kotouč. Nebo to není brusný kotouč. Co to je? Mají tady držáky na víno. Ty jo, je tady i ten. Je tady i strašidelnínec. Ohnilec. No to je slušný tohle. Tady takovýhle ty little details, to já úplně miluju tě. Co tady je? Sorry, já jenom procházím. Počkej, my máme jít tady tou druhou cestou? Já jenom projdu. Sorry, dámy. Jo, ale stejně jako na rovinu, jo. Vy, co tady jste, když paříte nějakou hru, baví vás prostě tu hru pařit jako reálně, jo, 7krát do konce? Prostě jenom kvůli tomu, abyste se jako dostali k nějaké malé změně. My máme procházet přes vnitřek, jo, to je pičovina. Čak on to tady normálně projde. Jo, ono se fakt musí přes vnitřek, no to si děláš prdel. Ty jo, a co je tohle? To je jako zahrádka nějaká. Jasný, on. Počkej, tady poschodí. Jo, takhle! Chudák koňák zůstal tam. Podívejte se, viděli jste někdy takhle obrovský měsíc? To je šílený. Mrkni na to. To je měsíc. Jako musím říct, že tyjo, tady v okolí je ta grafika asi, bych řekl, nejhezčí z celého večera. Je pravda, že Skeldal třeba byl taky pěkný. Ale ten Bokler, nebo jak tomu říkají, je fakt pěkný. Co je tady? Proč je tady jentířská hlavička? Knížecí šambelán. Co takový člověk dělá, proboha? Počkej, pro toho šambelána my děláme nějaký úkoly, ale to jsou takový nudný úkoly, jako přijdi sem, udělej tamhle něco. Dobrý, běžíme se podívat na ten obrázek, ten mě zajímá. Myslíte, že to bude hotový? Počkej, chceš mi říct, že tady, oni tady mají lucerny? Yes, tady jsme byli, přesně. A pokud já vím, tak byl za ní. Dobrý. Počkej na dokončení obrazu, no není problém, takže dávám čekací dobu a roztočíme to o kousíček. Zkusíme to roztočit sem. Možno věkom, ale radši si pak jiný ending kuknem na netě. Hele, já taky. Měli kanalizaci? Hele, já jsem tady kanál, já jsem někde ve městě jsme viděli kanál. Jestli se nepletu. Tady úplně si nejsem jistý, člověče.
Ale zatím nic, takže to ještě trošku odmeditujem. Tady ten čas hraje roli, no. Je dobrý, že to můžeme takhle skipnout. To je super. Tak co, bude tam? Běž se podívat na svůj obraz. Pojď mi. Jo. Ne. Ježíš, on ho udělal nahatýho. Geralt, there you are. So, our painting. Are you pleased? Is it to your liking? Do tell. Ty vole, proč ne? Ty vole. Nice. Shows a lot of imagination. Don't recall undressing before posing, though. Some of the other details are a bit off, too. Well, the imagination is an artist's chief tool. Heard the same from a certain poet. He embellishes and invents chiefly. Perhaps you'd care to buy the painting. Given our rapport, I shall take a loss. For you, I'll part with it, I will, at a special price. A když si ho vezmeme, tak si ho můžeme vzít na Corvo Bianco a pověsit ho tam. Ano, dáme si tam vlastního prdeláče. A to není zas takový, jako hele, umělecký to je. V téhle době se to tak malovalo, nebo nějak podobně. Nevím, jestli já zrovna bych chtěl jako pupek z boku, ale... Nevím, no, jako já bych si svojí krkovici bych si asi nenechal namalovat nikam. Zaklínač v nejlepších letech, jo. A kolik Geraldovi je? A kde je Griff? Počkej, já se podívám, třeba se na ten obraz můžeme podívat. Já si myslím, jestli ho nemáme u sebe. Mrkneme do inventáře. Je tady ten obraz, vidím ho. Ty vole, to je pohled. A dobré, ne? No, kometka. Jako... Hele, a ten Griff je dole. A je to pěkný, vzadu je to. Je to takový jako hodně odvážný. Nesází ten kůň bobec tamhle dole, ne, to asi nebude ono. Ale jako jinak namalovaný, to je hezky. Myslíte, že eventuálně v závislosti na nějakých... Prdele musela mít voňavé. No tak to je jasný, tak to mají i dneska lidi, takže to je v klidu. No jo, dobré to je. Já jsem spokojený. Polož květinu na hrob Anny Henriette. Hele, ale mě by zajímalo, to tady nikdo neřeší, jo. Ale kdyby sem přišla zima, tak vám říkám, že nikdo nevíde tady ten kopec, ty vole. Protože myslíte, že tehdy znali jako solení? Že jako nasolit prostě, nasolit půdu, aby, nebo ne půdu, ale chodník, abyste se tam nerozjebali? Ona bude mít podle mě nějakou speciální tu, ne? Hrobku. Ale stejně se mi nechce zdát, že by jí zabila ze zadu takhle jako píchnutím do zadu. Že by propíchla srdce ze zadu, to je jaký divný, je. Ale na to, že se díval celou dobu na něj a pak čumí jinam. No teď proto tam Geralt říkal, že tam je spoustu věcí, které jsou jako vytržený z kontextu. Witcher, I was certain you'd departed. Couldn't. Anna Henriette was... Wondrous. Beautiful. Good. The best ruler one could hope to have. Yet I let her down. Don't be so hard on yourself. No one expected Sienna to do that, persist to the end. And none of us did anything to stop her. 'Cause there was nothing we could do. I suppose you are right. But when someone so beloved dies,
one cannot help but search one's soul for blame. And even the hardiest knights grow faint-hearted then. Come to pay my respects. Bid the Duchess farewell. White roses. They were her favorite. Go inside then. She lies in the ducal crypt. In one room with her murderer. Despite my protests. What? Who decided that? The Regent's Council. A pack of old men who've statutes and codices for hearts. Ducal blood flowed in Syanna's veins, and she was never legally disinherited. So they ruled she should lie alongside Anariel. Pivo, ale musím říct teda, jaký bodla tak frajer měl připravenou tu kuši hodně rychle, tyjo. Jo, tady to je busy. Položit... No ty vole, a teď zase, jo. Zase tady máme prostě něco. Na hrob Anny Henriety, nebo na oba. OK. Zase na druhou stranu, ta předtím, ta její ségra, tak ta konala kvůli tomu, že dostala bídu, že jo? Neprávem. And all this, what did it bring you? Rest in peace. I regret it ended this way, that I failed to prevent it. Hope you can forgive me. Rest in peace. Však ať tam zatancuje magický čardáš a všechny bude moc toho. Duchy ještě zbudit. Stylish crypt, quite subdued. Yes, this is the kind of eternal resting place I dream of. Moments like this, I never know if you're joking or serious. Serious, Geralt, serious. It's remarkably peaceful, subtly charming to the hilt. A perfect match for the Duchess's dignity. Ah, you humans, you'll never cease to amaze me. To feel despair in the face of natural processes to which you are predestined. I've come to take you from this place, my friend. Dare say you deserve a speck of respite after the mad whirl of the last few days. Pivo a jdou na víno. Jdou nalévat braníka. Oni si měli dát meeting někde na tom hřbitově, že jo? All those deaths I failed to prevent. Feel pretty awful right about now. Can't help thinking I could have done more. Now Toussaint's left without a ruler, or more accurately, chaos rules here. Hand in hand with despair. Duchess won over people's hearts. All Beauclair now weeps for her. A mass outburst of emotion. Well, it seems her subjects have adopted some of their recent ruler's traits. Why the sarcasm? Thought you liked Donna Henrietta. I did. And I do truly rue her passing. Me too. Then let us drink. Let us drink. Teď tam pili, tyjo, tu likérku drak, tyjo. Whatever you say about Syanna, you gotta admit, she was unbending. That she was. I do admit it. Though, in her case, it would have been better if she had been a tad more, philosophical. Pausing from time to time to reflect on the propriety of her actions. True. How do you find my personal brew? Not too strong. Domácí pálenka. Credit the local mandrake. To tam upíje jak čaj, ty vole. Variety for that. The tubers which grow in this area's volcanic soil have an altogether unique flavor profile and display a remarkably uncommon dark brown tint. Fascinating. Ale Rage, to je taková střílečka jenom. Indeed. It might be wise to stockpile some roots for the future.
Would you care to accompany me? Ale Luky, popravdě, nevím, já si myslím, že už jsme jako tady ten večer, vzhledem k tomu, že jakoby poslední, tak si myslím, že to chtěli jako uhladit do klidu. A ten fight už byl, to si možná jako prokaučoval, mrkni na stream zpátky. Začínali jsme ten fight se začátkem streamu, takže 1,5 hodiny zpátky. Thanks. Right then, let's go. Nepovinné, nasaď si masku a rukavice. Pojď na to, inventář. Kde je ta prasečí maska? Je to tady, to jsou rukavice. Jo, teď já ji hledám. Teď jsem tu, tady je ta maska. Tohle je maska, jo. Penny for your thoughts. Co to jako? Let me guess. To je prasečí rypáček, ne? No, I was thinking about how anything can look interesting when properly lit. Even an old necrophage corpse. Ale tady bez tak bude ještě nějaký fight. Nicméně hry, jakoby, když končí, tak ne pokaždý je někde nějaká mela, kde se musí mlátit, víš co? Ty bramborky vůbec nejdu vyndat. Vrať se k Regisovi. Přátelé, já si skočím jenom na záchod. Hned jsem tady. Alespoň mi můžete dát jenom drobnej hint nebo nějakou referenci na moji novou grafiku, kterou jsem pro vás udělal, když půjdu někam na záchod nebo něco takového. Takže mi dejte když tak nějaký info. Já jsem během minutky tady, prosím, vydržte. No jo, tak už jsem zpátky, I am very sorry. Co říkáte na grafiku, dobrá, ne? Ještě aj ukončovací obrazovku mám takovou lepší, tak doufám, že tady se mnou vydržíte až do konce. Tak. Regis. No to pojď. Pomocí zaklíneckých smyslů. Damn it, where'd you go? Hele, nekecej. Opravdu jsme teď obrali někoho, no. Počkej, kde ten Regis bude? Damn it, where'd you go? Regis. Jakože on se frajer odjebal někam, jo. Regis. Where'd you go? Jakože on tady mezi tím někoho zprasil, jo. Those Bruxay.
They called you a traitor. Alas, we've a very simple code of honor, we vampires. So simple you might call it trivial. Either one is with us, unconditionally, regardless of the circumstances, or... Won't let it go, will they? They will not. Fortunately, we've another rule, an unwritten one, and just as trivial as the first. It is neatly summarized in the saying, out of sight, out of mind. That is why I must leave Toussaint. For a vastly long time, most like. Ježíš, to je všechno takový kyselý. On odejde z Toussaintu. I've an overwhelming desire to have another drink. Jdou si dát another drink. Supreme bouquet. Firm, defined beginning. Then develops gently. Já jsem na tohle to nikdy nebyl. Jako někdo se napije slivovice a říká, cítím tam to ovoce. Já se napiju slivovice a cítím, že budu najebanej během chvilky. Na nočním storku dárek, musíme ještě do Corvo Bianco. A trifle. That will nonetheless be useful should you need mutagens. Incidentally, have you thought about what you'll do with your prize? Shall you hang your swords over the mantle and take to pruning vines? Know what? Think I just might. Come on now, don't laugh. Maybe not today or tomorrow. But one day I'll want to see what it's like to just wake up every day in my own bed. Oh, stop, please. Sounds so sentimental, my fangs have begun to hurt. Then what? Will you begin writing your memoirs like Dandelion? Akorát Dandelion, jak chutná slivovice? Tomu se ani nedá říct. To ani nevím. How could it not? We just set off to rescue Sarah from Vilgefortz. Oh, our encounter with Vilgefortz. That is something I do not remember so fondly. But that first stay in Beauclair, far calmer than this one. Seemed like a land straight out of a fairy tale back then. Its sole problem, cellars too small to accommodate all that wine. Appearances, Geralt. Appearances, like Mamoons and Dopplers, deceive. So what did become of Vilgefortz? Killed him. Sure wasn't easy, though. Yes. Tyjo, to kdybych tam seděl já, tak už se někde u kořenu válím, tyjo. Oh. How epic. We have witnessed, and in fact on several occasions incited, many great and weighty events. After all that toil, I believe. Ale udělali jsme na to Hafet streamu. Musím, že jako možná i vyrovnatelný se Zeldou. Přátelé, máme to za sebou. Dlouhý paření Witchera 3 se všema DLCčkama. Myslíte, že nás to pustí ještě do hry? Když dáme. A on ten konec je docela pěkný. Tady ty jako řekněme. Tady ten závěr je fakt hezky udělaný. Ještě bychom se, počkej, my se ještě musíme podívat do Corvo Bianco. Takže mě to musí pustit do hry. Přeskočit. Je to tak. Domové, sladký domové. Ty vole, tady není žádný rozcestník, ale musím říct, že ty pohledy tady, podívejte se na to.
To je nádhera, ty vole. Ale nikdo mi nevymluví, že tamhle ty dvě hory vypadají jako ty dvě hory v Zeldě. Určitě bude návštěva. Hele, uvidíme, máme 700 metrů, nebo 700 stop správně tady, do naší vinice. Počkej. Kde je zvíře? Přemýšlím, jakou další hru, jako takovouhle nějakou velkou dát. Ale ono toho je spousta, takže v klidu. Ono se mu tady nechce, ono nás to žene po tom břehu. Ale jsem rád, že jsem si ji tady zahrál jako na streamu. Celý jsme to odpařili, některé úkoly jsme vynechali, ale takový ty nejhlavnější úkoly si myslím, že jsme všechny dali. Nechce se ti, věď? Je to tak, protože by skončil chudáček dojebanej. My jsme teda v tom případě asi, chápu správně, dostali jako špatný konec. Ideálně slivovice plus brzda, zapiješ to kolou. Jsi si jistý, že tu slivovaci, ta kola jako zbrzdí, jo? To si myslím, že ty možná ani nezbrzdí. Já si pamatuju, my jsme jako brzdu na slivovici dávali pivo, a to byl teda hnus. Pivo, tak tady musím se jít, tady ten nesmysl. Ono nás to táhne takovejhlema prdelema. Kyselejma ještě k tomu. A tady proběhneme, tady je krčma. Ty nevěstky jsou tady ale všude. A je pravda, že oni se do toho pustili ještě komunitně, že jo? V rámci toho updateu Red něco. Takže teď teoreticky Witcher je otevřený a nějaký nový jakoby úkoly a tak dále tam můžou přibývat, že jo? Já tam doběhnu, to je už je kousek. Ale vinici máme, hele, je dobrý, že Anna Henrietta, než jako skapala, tak nám dala těch 5000 šušňů. Takže pustila chlup a pak to zatáhla, no. Otázkou je, jak by to skončilo, kdyby jako obě dvě přežily. To znamená, ona by šla do žaláře a... Jo, on má taky roháče. OK. Co mi tady kopírujete, můj styl? Domácá jednoznačně bez jakékoliv brzdy. Oh shit. Jako, dobrý no, tak na to musí být člověk dostatečný chlap, aby to dal. Já si pamatuju, když jsem poprvý, nebo podruhý, nevím, přijel k Monče domů, ty krása, tak tam jsem zaraz dostal 3 panáky v jednu chvíli a myslel jsem, že odpadnu. Normálně mi to dalo takovej hit. Prej do jedné nohy, do druhé nohy a do mezi nohy a už jsem byl v prdele. Kam ty král, to nerozdýchám tady. Počkej, takže máme jít se podívat sem. Master Witcher, some unknown individual barged into the residence. I resisted as best I could, but to no avail. Who is it? Alas, they did not do me the best. Jo, to je jasný, Dandelion, nebo jak se jmenuje. Tutově. Nebo ne? Já už si to nepamatuju, ty vole. Unexpected as ever. Jo, tak. Aké překvapení. Já jsem zvědavý na Witchera 4. And beautiful as ever. Won't you even ask why I've come? Or how I found you? Wouldn't get a straight answer anyway. Quite true. Used to bother me, all your secrets. Now I know if you have something to tell me, you'll tell me. Don't need to ask. I missed you, Geralt. Madly. Come outside. We can hold hands and stare at the sky.
like some shitty two-crown romance. To je part of the ending. A ještě se mu chvěje medailonek, asi tam cítí nějakou špatnou. Ty vole. Liking Toussaint so far? The landscape's lovely and the towns are charming, no question about that. But the southern sun plays havoc with my wardrobe. To be blunt, wear black down here and you're pretty damn hot. Might need to think about changing your color palette. Off-white and pea green, for instance. And I'll wear scents distilled from turnips and daisies. I think I shall simply stay in the shade. And you'll bring me cool drinks. At regular intervals. Bring you whatever you want. Brought quite a few books. Let me guess. Working on a new spell? Not at all. These aren't grimoires, just pleasure reading. The Name of the Orchid. A widower for half a year. Always thought you too busy. Jo, už jsem si taky myslel, to je Marigold. Pleasure reading. Because I was. But now I'm not. A few weeks ago, I awoke to the realization that I know not what to do next. I have no plan. I have no goal. And you know what? I like that. Finally, I can stop thinking about politics. Takže přijela, že se mu bude přisírat do baráku, to je super. Klasika. Which is why I came here. Počkej, máme to prokecat všechno? Udělá to něco? Cože? Na Jardu čekala Tris? To není možný. Tady aspoň vidíte, ale jak je to jako změna obrovská. Back then, before we fought the hunt, said you wanted to run away with me to the world's end. This vineyard. Good enough? Yes, although there's one thing missing. Namely? Kůň s jedním rohem. I shall give you a hint. It's large. No jasný, klasika. White, has 4 legs. Category taxidermy. Oh yeah. The unicorn. Fine. You can bring it down here. I knew you'd see things my way. Ever thought this day would come? Me and you, peace and quiet. Bees buzzing, birds chirping. I almost regret delaying so long before coming to you. I was quite the silly goose. You have doubts? Though I imagine it might have been hard coming after me. Always were proud as a peacock. Please, Geralt. I'm not like other sorceresses to feel that following someone means my wings have been clipped. Ooh, watch what you say about your colleagues. Remember, it's an ill bird that fouls its own nest. Well said, Witcher. You're not only handsome, but wise, too. I feel a bit like the cat that got the canary. Yeah, and I'm... Damn it, you win. This time. Ha! How'd that start, anyway? Our duels and wordplay? Forgotten. It was at a vernissage in Banard. You started it to keep from going mad with boredom. I remember finding your sense of humor both groan-worthy and somehow endearing. Never change, Geralt. I beg you. Počkej. Jakože už máme dostatek. Všechno jsme prokecali, jo? So, talk again later. Of course. I'm not going anywhere. To je jasný, že se nikam nechystá. Zacítila nemovitost. Počkej, ale ještě si musíme podívat. Ne, tohle to není ono. To je jenom přilehlý domek, ne? To je taková ta výhledovka. On má hlavní nemovitost tady dole, že jo? Bábo makej, tak. Tady má vinice sklípek. Tamhle je to... Mohli bychom... Počkej, můžeme ještě opravovat tu vinici? Nebyl tady náhodou nějaký podržtaška? A něco nám nechal na stole. Otázkou je...
kde je nějaký stůl. Že prý se nám to bude hodit. Ty vole. Co tam máš? To je nějaký zajebaný celý. On nám tady, neměl nám tady náhodou ten týpek, ten upír, něco nechat? Čekaj. Můžeme tam dát... Je tam. Můžeme dát ještě nějaký obraz, protože máme nějaké obrazy u sebe. Jako jeden jediný obraz jsem tady mohl pustit, jo. Tady jde ještě obraz. Truhlici máme kulový. Trofej. Fist, OK. Umístit trofej nemáme žádnou. Počkej, tohle je ono, ne? Ty vole, tady to celý. Tady to je celý, počkej, tady. Dopis od Rigiese. Drahý Geralte, pokud čteš tyto řádky, znamená to, že už jsem daleko za hranicemi Toussaintu a že se našel že si našel můj mutagenerátor. Ty vole. To nebudu číst, to je hrozně dlouhý. Nicméně... Hele, poslouchejte, proč ten mutagenerátor? Co vám to připomíná? Návrat zpátky do budoucnosti. To je to, co bylo v tom autě, že jo? Já se na to schválně podívám, jestli to tam bude. Inventář. Já si myslím, že to tady mít nebudeme. Jo, máme to tady. Mutagenerátor. Zařízení pro výrobu mutagenů. Relikvie. To znamená, že tady ta věc, podle mě, akorát pomáhá jakoby vyrobit mutagen, kdybychom si chtěli Geralta jako nějakým způsobem trošku jako vypimpit. Počkej, skočíme za správcem a tam to bude stát draho. Next si dáme asi zítra. A to bych dal Silent Hill. Thanks. Take a look when I have a moment. Splendid. I was told to expect a subsequent delivery 5 days hence. Tak schválně uděláš něco? Stejně už peníze za nic potřebovat nebudeme. Ale nebudeme mít na to prachy, já to úplně vidím. Jsi na dům. Been thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation? I once oversaw such work at Admiral Rompelli's summer residence. The effects were simply breathtaking. Not only did the residence positively sparkle afterwards, but we also made room to display Lies of the P Admiral's je na armor and spadnutí, weapons, ale chce to of něco which he was delšího. a passionate To znamená, že zítra určitě Silent Hill. 5 litrů, dej to tady pořádně do pucu. Make the place shine. I shall get to work immediately. Within a day's passing, I shall have sent for the crew which rebuffed the Admiral's residence. They are the finest specialists around. Highly skilled at what they do, it shall not take them too long, I wager. 2 days after they begin, your eyes will behold your residence in its refurbished, rejuvenated, beautified state. Is there anything else you require, sir? That's all for now, BB. Thanks. BB. Ty vole, neříkal BB i v tom? Tomu miminu v tom poštovním simulátoru? Ale myslíte, jestli to změní? Dáme si 2 dny. OK, máme 1. 1,5.
Dáme to tak sem. To by mohlo sedět. To už by mohlo být hotovo. Jako makaj, no. A myslíte, že bude i střecha? Ty vole, oni tady fakt hákujou. Tak posuneme to ještě trošku. Ty vole, za 2 dny postavili teprve lešení, jo. To jsou flákači. A tady jsme ve dne, ne? No, 6 hodin ráno. Dobrý. Tak takhle, no. No prosím, ty vole. Podívejte se na to, už to nevypadá tak hrozně. Má to i zlatý boky. Jako reálně hezky udělaný. Udělali i něco jiného. No a tohle to už není taková barabizna. Vevnitř to nějak upravený. Ty vole. Hoši. To je nádhera. Čekej. Máme ještě nějaký obraz. Stojan na zbraň. Obraz. Tady můžeme dát tohle. Tady můžeme dát tohle. Nemám žádnou zbroj. Ty vole. Přátelé. Máme to za sebou. Já si myslím, že teď je ideální čas to ukončit. Corvo Bianco vinici jsme opravili. Zlýho enemáka na začátku streamu jsme taky zprasili. A hned na poprví, zítra v 8 hodin si dáme Silent Hill. A přátelé, loučím se s Geraltem. Hru jsme dopařili. Já si myslím, že poctivě. Já jsem si ji určitě užil. Výborná hra. Pro ty z vás, kteří jste hru osobně nepařili, tak doporučuji. Je to běh na hrozně dlouhou trať, ale stojí za to. Zítra se uvidíme na streamu. Mějte krásný zbytek dne a zítra se budeme bát.